Vítejte, Michal, vítám vás u této nové série a je to série, kterou jste jednou na mém kanále mohli vidět, je to cirka 2 roky zpátky a je to série, kde budu v singlu v klasickém MC světě, budu prozkoumávat ten svět, budu prozkoumávat terén a byla to série, která a ta série se dřív jmenovala Agorova průzkumná videa, ovšem tam to bylo trošku jinačí, tam to bylo, že jsem měl jeden pevný bod a z toho jsem vždycky chodil na průzkum jedním směrem, ovšem teďka bych to chtěl, že prostě půjdu nějakým směrem a nebudu se vůbec nikde zastavovat, nebudu mít nikde nějaký základny, prostě jenom půjdu a budu prozkoumávat. Tak jo, čeho si pouštím stopky, tuhle série jsem založil dneska, čili to znamená, dneska máme úterý 9. ledna, teďka je 6 hodin večer, no na večer mám teda verzi 1.12.2, budu to chtít hrát na Large Biomes, ale tam toho bylo co nejvíc. A ještě teďka před natáčením jsem začal natáčet, jak jsem si tady stáhnul Sildur's Shadery. Takže budu nějak střídat prostě ty shadery, co tady mám. Tak jo, pojedeme na 16 resistance, ať něco vidíme. Měl bych mít něco kolem 70 FPS, tak mám chci ještě něco ověřit, dobře. Tak jo. A vytvoříme si nějaký svět, takže já si to samozřejmě v kreativu, pojmenuji si ho jak třeba. No, nevím, jak se ho můžeme pojmenovat. Jak se ho pojmenujeme? Třeba Gorův průzkum, třeba. Takže tady přetneme na Large Biomes a dal jsem nějaký náhodný čísla, prostě co mě napadlo, tak jsem prostě jenom jezdil rukou po numerický klávesnici a no, tak můžeme se tady zase vytvořit. Jak bude to zase formou tajemstvu, tady to je jenom takový, aby jsem se nás s tou sérií trošku seznámil a musel to psát do chatu. Takže tím pádem, že tady nebudu mít nějakou stálou základnu, tak mě přijde zbytečný dávat save, čili se tady z toho světa nebude, síť teďka, viděli klidně, on dám i do popisku videa, koukáme, tu máme nějaký Birch Forest Hills koukám konkrétně, takže, no, já jsem ještě jaký sem se asi vydám, on to je asi celkem jedno, co? Je něco zajímavého na minimapě? Ne, to je všechno stejný, tady je prostě Birch Forest kolem mě. OK. Protože tak trošku můžu řeknu na to, že hraju na 16 render distance. No, čili a zde jenom dám takovou značku, abych věděl, že tady mám spawn, když už se sem asi nikdy nepodívám, tak ale tady to je jedno. Můžu si to sem hodit takhle. Tak. Víš, to je halus, jak hrajou ty dvě hudby najednou. Máme spawn, já nevím. 58 mohlo být, jsem to zapnul kolik, teďka je 59, ale kolik vteřin. Ale to mohlo být 58, takže to máme to je první 2018. Tak, asi nevím, kolik přesně bylo, 57 jsem začínal, tak 58 mohlo být, no tak OK, tak asi vyrazíme, ale trošku zastavím tu hudbu. Zapnu timelapse, tak jo, čili vy si užijte hudbu, užijte si timelapse, to teďka už to bude pořád jen timelapse, ani tady ty úvody pravděpodobně dělat nebudu a no. Uvidíme, jak tady to video bude dlouhý, nechtěl bych, aby to přestáhlo měli nějakých 50 minut, si třeba dám limit, tak jo, no. Čili můžeme jít asi na to tak, čili užijte si hudbu, užijte si timelapse a sakra, co to bylo. Po timelapse se asi uslyšíme, tak jo, čili no po timelapse se uslyšíme, neuslyšíme. No prostě, užijte si hudbu, užijte si timelapse a zatím čus.
Tak jo, jsem zpátky, si jsem říkal, že žádný zakončení nebude, ale v průběhu toho, jak jsem teďka hrál, jsem tím ještě trošku přemýšlel, rozhodl jsem se, co je nějaký zakončení, takhle udělám krátký se živým komentářem, ale teď si ho prostě nějak zrekapitulujeme, takže prošli jsme toho celkem dost, ten timer se můžu podívat, ale ani máme něco přes 30 minut, ukáž. Tady je. Má 20,8 GB a má 36 minut 20 vteřin. To video, a prošli jsme toho celkem dost. Konce jsme tady našli jednu vesnici, druhou vesnici, třetí vesnici. A jsme trošku experimentovali s render distance. Má tady někde spawn, že to tady někde bude vidět. Tady takhle myslím někde tady u toho kopce, že by měl být spawn tady takhle v tom účku tady. Že kde tady, že by měl být spawn. Jako jestli tam jsou souřadnice zhruba 17-14 a došli jsme na skoro 11 000 a 4300, že jsme už nějakých. No. Nějakých 15 200 bloků jsme ušli, což za 30 minut si nemyslím, že je zas tak málo. Na celých 40, tak jo no. Příště určitě bude pokračování, já jsem se chvilku předtím, než jsem to utnul, tak jak byla ta pauza chvilku, jak jsem byl v menu, tak jsem se díval na mapu, někde v těchto místech by mělo být moře a za tím mořem je tajga, jsou tam planiny, že nějaký vesnice, no, že nebojte se, ta zima brzo skončí, ale teda musím říct, že je dost velká, vlastně začíná už někde tady a tady to pokračuje, je tady ještě nahoře, tady dole je, no, je to hodně velká zima, zimní bájom, tak jo, no. Takže jsme se to nějak prolítneme, původně jsem chtěl jít tady takhle nahoru, jenže pak jsem chtěl, že tady je moře, tak jsem se na to vykašlal a vrátil jsem se zpátky a teda prolítáme tu zimu. Říkáš, jak 1000-2000 bloků narazíme na moře, to není moc velký, to má tak 2K bloků na šířku, no a pak bude další pevnina. Tak jo, no a zase tam u dalšího dílu zatím. Ahoj.